dopředu, chvíli vás. Trefená zbraň, zásah! Ty vole, headshot, vole. A ten byl dobrý, ty vole. Já doufám, že dneska z toho to bude lepší. Já z toho... A já půjdu za váma s tou puškou. A budu vás krejt. Za vaši puškou. Budu se krejt. Máš automat. Ale já ho nepoužívám, já se snažím být férovej. To jsme si všimli, že ho nepoužíváš, víš jo. Nelžete, mě zhodím telefon. Takže já vás poprosím, zůstaneme v pěti. A zvládneme to. Oni jsou na půlku na veni. Nechci žádný se na ně. Paj prázdný nátobu. Vůbec si neposlouchejte, nikdo, Milane, pojď k nám, neposlouchejte. My jsme tady nejsilnější tým, protože i v menšině se vám postavíme a vyhrajeme. Běžte pryč. Toto je žlutá! Já vlastně ani nevím, kdo koho loví, tyjo, jestli já vás nebo vy mě, jako teď v tuhle chvíli. Ono to totiž bude vypadat, jako, viděli jste Terminátora 2, den zúčtování, jako, jak jde ten Arnold s tím samopalem a je nezničitelný, tak to bude vypadat teď, jo. Ty bude, nechcete jít třeba trošku dál dozadu, nebo mě chcete hned tady vykrosit u toho? Samopal. Máme ještě jedno? Ne. No, počkej. Jo, díky.